Musím se vám přiznat, že jsem na tento moment čekal opravdu dlouho. Za posledních pár dnů jsem odpočítával minuty, sekundy doslova, do té doby, než vás budu moct opět přivítat zpět u dalšího videa s Mount & Blade Bannerlord. A je to tentokrát v úplně novém kabátku. Víte, hlavní důvod, proč nevycházely žádné videa, bylo to, že jsem se zpětně podíval na videa, které jsem natáčel a které jsem vydával v průběhu tohoto roku. No a vůbec jsem nebyl spokojený s tou kvalitou, ve které jsem vám to přinášel. Full HDčko už to pro mě nedělalo, YouTube to nedokázal zpracovat do takové kvality, jakou bych si přál, a navíc minulý počítač by mi nebyl schopný ani 4K utáhnout. Proto jsem si dal čas, zainvestoval jsem do nové sestavy a teď, když už ji konečně mám nainstalovanou a připravenou k použití, tak vás konečně můžu přivítat zpět u nové série, kompletně ve 4K rozlišení. Vracím se k vám s modem Old Realms, což je Warhammer Fantasy mod. Neskutečně si to užívám, doufám, že si to taky budete užívat. A chtěl bych vám poděkovat za trpělivost, že jste mě v tom nenechali a že tady jste i po takové době. Samozřejmě ti noví, co teďko přišli, byl bych moc rád a vděčný za jakoukoliv podporu, hlavně odběr. Je třeba tenhle kanál zpátky oživit a začít tak nějak na novo. Old Realms si teďkonc prošlo několika updatama a to, co udělali ti modeři, je absolutně neskutečné. Hrajeme za Nikolause Upíra a budeme se snažit, nebo respektive cílem téhle série je stát se největším upírským králem a všechny sejmout doslova. Dámy a pánové, pořádně se usaďte, protože tohle bude jízda. Tuhle sérii začínáme s upírskou postavou. Minulá ta byla s nekromantem a byla to velká sranda, ale spíš jsem to považoval za takovou minisérku. Tady bych se opravdu s tímhle s tím cápkem chtěl dostat až na úplný vrchol, kde bychom postali jako upíří král se všema kouzlama, co nám tady hra dovolí, a zároveň abychom byli schopni i sejmout všechny nepřátelé na blízko. To znamená, že bych určitě tady s panem Nikolausem, stejně jako ta vodka, přesně tak, ne že bych jim měl rád to vůbec, to já jsem spíš na takové ty Helsinky nebo Jack Daniels a podobně. Nicméně bych s ním určitě chtěl jít na hodně atletiky a zároveň obouruční meče, s tím, že je tam velká inspirace z Heroes 5, tak jak tam jsou ti upíři, že jo, tak ti mi přišli hodně OP. A zmiňuji to taky proto, protože nejenom, že my budeme strašní zabijáci na blízko, až se nás budou bát. Zároveň my tady máme takovou jako novinku, je tady tohleto kariérní okno. A tady máme naší unikátní abilitu. A ta abilita je Mist Form, to znamená, že já můžu lítat v podstatě 5 sekund můžu lítat vlastně a s každým pointem v atletice se tady ta durace právě zvýší, takže potom budu moct lítat po celé mapě a nikdo mě nebude moct odchytit. Samozřejmě jenom kdybych náhodou byl opravdu blízko k zabití. Další ještě věc, co tady přidali v tom updateu, tak je tady tohleto pasivní vylepšování naší postavy. A každá tahleta abilitka. Každá tohleto vylepšení nám tady právě něco zlepší, jo. To znamená, teďko mám jeden kariérní bod, to se zvedá v rámci mojich levelů. Čím víc levelů dostanu, tak tím se tady se mi nashromáždí ty pointy. A potom samozřejmě tady to vyžaduje větší proslulost klanu. Klan Renown 2. A jenom 4. Nicméně teďka bych si dal určitě ten level tady, než bych měl jinou možnost. U jiné právě, v jiném buildu, tam máte myslím dvě ty kolonky, které si můžete potom zlepšovat. Já tady momentálně mám, že se mi zvednou HPčka o 25, takže super. Imunitní proti slunci. Oh, toto bude taky hodně dobré. To se fakt těším, až se k tomu dostanu. Ability is 20% less damage a flying speed je zvednuta, takže potom ještě jak budu lítat, tak potom budu ještě daleko rychlejší. Zároveň teda půjdeme na ty spely, takže spellcraft to je jednoznačně, jinak koukejte se na ty ikonky, jo. Jako vývojáři Old Realms, tak ti se toho nebáli a to je ta věc, kterou úplně zbožňuju na těch kompletních předělávek právě té klasické hry, že oni fakt mění úplně všechno. Od těchhle z těch základních ikonek až po scény velkých měst a podobně po celou mapu. Jo, samozřejmě
Chce to ještě jakoby hodně práce, ale s tím se nějakým způsobem dokážeme vypořádat tím, že si prostě počkáme. Nehrál jsem tenhle mod rok a opravdu je tady toho hodně, co můžeme objevit. Tohle je mapa, jestli si nepamatujete Old Realms, můžete se na to podívat, je to na kanále v seznamu videí, kde hrajeme za toho nekromanta, kde oživuje mrtvé z hrobu a podobně. Což vlastně můžeme ostatně udělat i tady v téhle sérii, jo, protože já jsem tady, když jsem si vytvořil charakter, tak jsem si tam dal, že jsem byl nekromantův učeň, aby se mi ten spellcraft zvedl na co možno největší možný point. A vy tady nemáte žádnou pšeničku levnou, tak to nebudu dělat, nevadí, protože budu potřebovat samozřejmě nějaké jídlo, už mám tady nějakou družinu svoji, vidíte, že tady mám ty zříše a nějakého, ještě tady kostlivce jednoho, toho jsem si právě nejspíš oživil při nějaké bitvě. Mě by spíš zajímalo, jestli je tady ten turnaj, není tady turnaj. Turnaje jsou taky trošku předělané a teďka spíš mluvím o tom, jak to vypadá ta scéna, že opravdu, opravdu to vypadá hodně cool a tíhle ti cápci. Jo, jsou ti chaos kultisti. Já myslím, že bych je eventuálně mohl sejmout úplně v pohodě, i když je jich daleko více. Jako takhle, ty mě chytí a potom neuteču těm druhým, no, tak to je super. A oni se dokonce přidali k ním, no, tak dobrý. Uvažuje se, nemám nechat jít. Já je nechám jít, 146. Tady tohle bych nejspíš neporazil a nejsem ještě úplně tak vysklený upír, abych tady mohl všechny zabíjet. Tak, tady máme i nějaký random event, který se nám tady vždycky objeví, což taky přidali ti vývojáři a to je úplně bomba, jo, tady tohle. A třeba tady jsme narazili na nějakou pěknou akcičku v lesích. Aha, a tím pádem máme tady možnosti, co tady můžeme dělat na té akcičce v lesích. Můžeme se tady připojit k lidem, co jsou přímo na Horse Marketu, to můžu udělat. A nejspíš si ho i budu moct koupit tady, jo, že tam má nějakého fakt dobrého koně, ale bohužel 2000 goldů nemám. Můžu ho zkusit překecat, ať mi sníží cenu, ale charm nemám žádný, takže 0% šance, takže se radši vrátím. Můžeme tady si vsadit na koňské závody, holy moly. Sadíme si, já nám tolik peněz, ale zkusím to, no. Když si sadím 500 goldů, mám šanci na to, že 5x dostanu tolik, takže 2500 dostanu zpátky. Let's go. No. Tady tohle je upřímně náhodné, protože už jednou jsem potkal taky podobnou akci v lesích tady ve hře a já jsem vyhrál, yes, nevadí. Nevím, nic extra už tady asi nebudem moc dělat, protože fakt těch peněz není moc. Já tady zkusím sejmout tady tyhle ty kultisty, protože těhle už se moc nebojím, sice mají větší sílu, ale tady tyhle si fakt nejsou vůbec silní. I když tady mají ten sledgehammer, což je zbraň, kterou rozhodně budu chtít používat s Nikolausem. Je to super, super zbraň, jakoby na blízko obouruč, no. Tak jo. Nejsem nekromant, ale dokážu si vyvolat taky nemrtvé tady, nebude problém vůbec. Možná si jich vyvolám ještě více, vy se stáhněte prosím možná ten kopec, to by bylo fajn. A zároveň tady mám i magic bolt, bychom mohli zkusit dát nějakou damage. Buja! Oh yeah, bitch, to je krása, to je krása. Za chvilku mám už další možnost vyvolat další mrtvé. To bude sranda, no, vyvolávám. Jsou trošku nahitovaní chlapci a myslím, že byste eventuálně mohli zkusit zvládnout. Uvidíme. Co je výhoda na to mít kostlivce ve svojí družině je to, že oni vůbec nepotřebují jídlo, takže vůbec nemusím o ně starat a nádherná výhra tady. Hele. Nikolaus jinak vypadá takto celkem opravdu nařachaný upír, úplně na straně, jak se úplně dívá, úplně tím nasraným pohledem. Nevidím. Jo, haha, to je ono. To je ono, myslím, že s tím opravdu tady uděláme velký bordel v celém světě Old Realms. Tak, nicméně, vypadá to, že mi umřeli jenom moji vyvolaní kostlivci. A co je ještě lepší, že si je můžu nechat, ty, co přežili, okej. Okay. To je paráda, tak jo. Jo, máme to! Sledgehammer je můj! Uvažuje si nechat tu šavli, jako nechám si ji asi, že? Když bych ji potom mohl celkem slušně prodat. Nevadí, něco tu můžu ještě použít, ne, ale vezmu si to všechno. Nějaké jídlo jsme taky dostali z téhle bitvy. OK, což je super, takže 10 dnů mi to vydrží. Jinak velká taková zpráva, já jsem to možná zmínil v intru, ale teďka to zmíním ještě raz. Hrajeme a nahrávám na 4K. To je velký upgrade oproti minulým videím. A takový důvod, proč jsem vlastně já nenahrával hodně dlouhou dobu.
A bylo samozřejmě to, že se mi nelíbil výsledný produkt, který jsem zprodukoval vám na kanál, jo. A tím samozřejmě myslím obrazová kvalita, no. Jako ten obraz byl fakt o ničem za mě. Strašně se to jakoby sekalo, ale vypadalo to prostě divně. Já jsem si nějaké učišníky asi, jo, že jo. Oh yeah. Tak a vezmeme si jich víc. Vezmeme si víc lučišníků, myslím, že teďka to bude hodně důležité na ten early game. Protože si já dokážu vyvolat kostlivce a tím můžou být vlastně vepředu, že jo. Prachy na to ještě mám, takže super. Asi bych se úplně nebál těch peněz teďkonc, dokážu potom prodat svůj loot. Myslím, že tady mám i něco málo v rougery, no, takže budu dostávat ještě více lootu. To bych si potom dokázal i upgradeovat klidně. Loot je velice důležitý, tak pojďte. Pojďte, kolik mám many mimochodem? 13 many, no tak to by ještě mohlo stačit na vyvolání dalších kostlivců. Jo, jinak taky jsem si všiml, že opravdu ty bitvy jsou fakt temné. A není to úplně fajn, to znamená, že já potom v postprodukci budu muset trošičku zvednout ten jas a podobně. Bude velmi zajímavé. Tak, teďka chlapci, potřebuju, abyste teďkonc se tak nějak srovnali k sobě. Ty vole, já už mám i ten hlas jiný, úplně upírský hlas mám, no tak to je paráda. Počkejte chlapi, pojďte sem asi. Pojďte sem, nechám si manu na ty kostlivce, jelikož jich je opravdu hodně. Tak, let's go. OK, a dáme do útoku teďko. A využiju i sledgehammer. Takže s tím to bude bolet. Oh, bitch. 87 damage. Pojď. Ty vole. Měl by tady být i cut through damage. To znamená, že opravdu dokážu jí prorazit. Prorazit více lidí. Oj. Dobře, pojďme vyvolat další. Vystřílejte, chlapi. To eventuálně mohli zvládnout, když je posunu ještě tady trošku dál. Stahujte to. A! Ah, krása, tak vypadá to, že asi byli nahitovaní od nich. Takže stahovat jsme to nemuseli ani. Tak, 7 mrtvých, hodně těch kostlivců samozřejmě tady umřelo a potom nějací moji rekrutí, no dobře. Důležité je, že mám ty svoje střelce. Oh yeah. No a teď si musím dát velký pozor, protože všude v okolí jsou další cápci, co by mě rádi sejmuli. Potřebuju se okamžitě dostat do města, jinak je po mně. Tak jo. Teď jsem zvědavý. Když tak je podplatím. No. I když já možná budu schopný je eventuálně porazit. No tak tyhle rozhodně neporazím. Pojď, chlape, to dáme, to fitnem. Čekej, tady mám jednoho lorda. Bojte se toho lorda, borci! Dobré. Přidal se ke mně, frajer. Takže easy. Nechápu, co si mysleli, jakože tady ti lesti se ke mně nepřidají, když jsem v podstatě na jejich straně. Ještě jsem nevolil strany, ani prostě jsem tady jen tak objevil. Svoje nechám vzadu, nepotřebuju přijít o další jednotky, ty kráso, tady ti lestí jezdci. Já jsem hrál právě trošku za jinou postavu, ty vole, okay. A hrál jsem za říši, oni mají strašně silnou kavalerii, a to jsou i jedni z nich, když to nejsou úplně z říše podle mě, nebo jsou? Já nevím. Ale tam to nebyli přímo tady tíhle. Jo, ti lestí se jmenují úplně nějací, co to je, ty vole. Krávo, nevím, jak se jmenují, úplně mají dlouhé jméno. A byli fakt silní. Dívej se na to. Z těhle potom můžu udělat tyhle jezdce, což si myslím, že je taky hodně cool, vypadají naducaně. Ten armor je hodně diskutabilní, to je fakt jako slabý armor, ale potom když těch jezdců máte třeba 20, tak potom najednou se to jako lépe, že jo. Lépe se s tím hraje rozhodně a více se vyhrávají bitvy. Tak. OK, pojďme tady propustit nějaké zajatce. Zároveň tady vytradíme dost věcí, já se ještě podívám, co mám tady. Co bych tady rozhodně chtěl nechat, dívej se na to. Nice. Já jsem tak rád, že jsem našel to kladivo, ono to kladivo je fakt strašně silné. A pro můj playstyle úplně jako suprové. A i ty stáda budu dát pryč. Koně nějaké? Nope, koně nemám, ale potřeboval bych jednoznačně. 3500! Damn. To je slušný. Budeme potom maxovat samozřejmě ty obouručky, to je jasný. Počkej, level 2 nám nový point? Mám nový point, ty vole, dívej se na to. Tak, mám větší družinu o 25. Wow. Ústěrna. Já vám potom ještě určitě budu chtít ukázat, jak teda můžu lítat s touhle postavou, protože to je strašná sranda. Tak a koukej na to, je tady turnaj. Tak jo. Ukážu vám teda, jak turnaje tady fungují. Co jsem naposledy hrál turnaj, bylo to v nějakém říšském městě. Jak v té Bretonii. Bretonii. Bretonii.
Předem se omlouvám, já neznám úplně lore takhle, ale... Bretonie, já jsem to říkal správně, ty vole, co dělám, že? A tam ty turnaje byly strašně těžké, přísahám, nepovedlo se mi, Valor, deep, super, nepovedlo se mi vyhrát jediný turnaj v té Bretonii, jo, takže bude to velmi zajímavé, katafraktské, okej, okej, píka od katafraktu, to se mi tady hodí, když jsme úplně v jiném světě, ale nevadí. No, tady samozřejmě to bude hodně o hubu, ne, bacha, jestli umře můj. Jestli umře můj, tak jsem mrtvý, no, protože... Oh, nice, možná jsem mrtvý. Pojď, bojuj. Protože kdyby do něho šli dva, potom šli do mě dva, tak já to neubraním. No, vidíš, to je ono. Krása střída nádheru. Ha, ha. OK. Zatím teda v pohodě. Ajajajajajaj. Tady je hrabě Artur. Hrabě Artur mi nejspíš nakope prdel. A to by neměl být on, to je seržant jenom. To by mělo být v chillu. Tohle dokážu ještě uhrát na sebe. Wow. Ok, já mu nedám damage. Potřebuji, aby týpek, co vyhraje ten druhý duel, aby šel tady za mnou. A zkusil ho hitnout. Aha, dívej. A nechoďte do mě, chlapi, oba dva. Ok. Au. Tak, nahitujte se. Tak. 53 damage, tyba, to jsem mu dost bral. Vyhraj, pojď. Nice! A ten má už low. Wow, wow, wow. To je zrovna ten Artur. Oh, shit. Škoda, že jsem se nechal hitnout, jo. Hnedka bylo. Ty krávo. Ten se toho nebojí, že? Wow. Tričky tady na mě. Ne! On má rychlejší ten úder. Vidíte, jak to je těžké, jako reálně. Takže buď jsem se fakt zhoršil, anebo prostě... O! Já jsem postoupil! No ale mám tady toho Artura proti sobě teďko, no. Nejmi si vyhrál proti Arturovi, chlapci. Já fakt jsem dost slabý, jo. Tak pojď, Arturko. Tam byl aspoň nahitovaný. Byl chtěl nějak hitnout jako... Protože nevypadá, že by měl nějaký dobrý armor. O! Oh! 9 damage, aha! Je dost možné, já jsem už trošku vyšel ze cviku. Třeba normálně by tenhle duel neměl být problém pro mě. Ale teďku bohužel je. Nevadí. Come on, man! Tohle je jak duel s Nočním králem, když jsem hrál Realm of Thrones. Au, dobře, ojoj. Okej. Okay. Bez šance, chlapi. Bez šance, prostě tohleto a samozřejmě, že nejspíš vyhrál, že jo. Jo, jasné. Hrabě Artur vyhrál. Vylíž mi prdel, Arturko. Já se vrátím a postím se, přísahám, nějaký turnaj dáme a vyhraju, stoprocentně. Tak. Je tady magistr, teďka k němu asi úplně nemá cenu chodit. Nejspíš, možná, nevím. Můžeme se tak šli podívat, protože on tam má takovou jako... Takový special baráček a zase ta kompletně scéna úplně předělaná. Takže teďka, když se tady podíváte, oh yeah. Jako tahle scéna, myslím, byla už v tom minulém updateu, tu jste asi už nejspíš viděli. Já se nechci podívat znova, protože opravdu detaily, které tady jsou, jsou nehorázně cool. No. Hey, what the hell, oh můj bože! Oh můj bože! Hoho, dobře. Jako, tohle je ta jedna věc, ale to není přímo ta abilita, co bych chtěl používat. Samozřejmě mám mega velké skoky, to je jedna záležitost, to jsem úplně zapomněl, že mám. Ale mě by zajímalo, čím já udělám ten... To lítání, víš? Já že dvakrát to musím zmášnout, ale to asi nebude ono. Třeba to je ono, jen to musím upgradenout, to je tež možná, no. Nicméně, magistře, co mi můžeš říct ještě?
Jo, já tady vlastně můžu nakoupit nějaké ty spely, ale já potřebuju toho nekromantského magistra, jelikož tady to mě učí jenom základní magii, já to úplně nechci teďko se učit. Tak, děkuju převelíci za spolupráci. No a jdeme dál. Tady samozřejmě potom ještě i v hospodě máme různé lidi, jo, tady máme Celestiála nějakého, který potom má taky zkouzla, taky spely, toho bych taky rozhodně chtěl. Witch Hunter tady nemá podle mě, ne, on tu nebude mít žádné kouzla. No. Ale to samozřejmě nevadí, jo. Ale i tak, jako, když si to potom vezmete, tak je strašně super mít v družině jenom kouzelníky, protože potom, když je nějaká velká bitva, tak tam se to kouzlí a tam to potom všechno jenom bliká kouzlama a vypadá to fakt sakra dobře. No nicméně. Máte tady někoho? Nemáte? Já bych tady mohl mít nějaké upgradey, takže mrknu se na to, ok. Chci víc pěšáků jednoznačně. Ok. Troop 3 úplně předělané, jo, samozřejmě úplně nové jednotky a tak dále a tak dále. Oh! Já myslím, že máte nějakou gunu nebo něco. Handgunner, vy musíte mít zbraň. Jo, tady mají jenom jako meč, ale budou mít zbraň podle mě. Ty budou hrozně chtít mít, ty vole. Nebo tady lučišníky, anebo ty kušníky, no. Jo, já půjdu do těch handgunnerů. To znamená, pojďme na skirmishery a potom půjdu na ty handgunnery. Jelikož mít v družině lidi, co dokážou střílet ze zbraně, to je úplně o něčem jiném. Tak, to teďko dělat nechci, děkuju. Bych chtěl nějaký úkol, třeba doručit stádo z jednoho místa do druhého. Wow, chlapci. Tady se úplně účastnit nehodlám, ty krásu, a čumte, kolik tady je těch nepřátel. Já bych eventuálně potřeboval mít více koní a tady dívejte se! Suffering from sunlight, jo, takže to je přesně to negativum být upír, samozřejmě, jo, když svítí slunce a je den, tak jste sakra pomalí na té mapě. Ok. Což samozřejmě není úplně ideálka, že jo, pro toho upíra. Ale potom, jakmile budu mít ten jeden perk, ten pasivní, tak to bude úplně o něčem jiném, že jo. Počkej, tady, to je tak tady hard, prostě fajtit. Wow, chlapče. Chlapče, prachy mám na to, jo, na uplatnění. Co to je, ty vole, kolik vás tu je? I might be in trouble, boys. 217, žerte. Uvažuju, že si budu verbovat potom, když se podíváme třeba zde. Já mám pocit, že tady. Oh shit, hele. To jsou ti nobláci. Jo, Drakenhof Castellan. Tíhle potom, ti cápci potom budou dělat velký bordel, takže pojďme si je vzít rovnou. A co ty army peasanti, to je takové na ní stají vzlez jednotka, takže pomeží lína. A zkusíme si jim tady tyto. Mám už sledgehammer, mám. Takže bychom eventuálně mohli porazit tyhle, ale ty krásy mi se zase snížila rychlost. Zkusím si ještě koupit nějaké ty koně, třeba mi to pomůže ještě. No, vezmeme si pár těhle. Tak 5 aspoň, ať mi ještě něco zbyde. A ty krávo, ještě mě zajímala jedna věc. Teďka mám base 4,83. Když si koně dám pryč, tak mám furt 4,83? Tak jsem rychle, jo, jasně, no. Jsem stejně rychlý, tak. Dobré, chlapci, tady my nemůžeme udělat jako nic, jo, protože koukejte se, kolik tady je těch dezertérů, jo, a tam jsou fakt jako dobré jednotky v té skupině. To bych chtěl zkusit někoho odchytit, no. A každopádně je noc, tak jsem rychlejší. A dívej se. Bych chtěl, ne, takhle. Oh, to je tak těžké někoho chytnout. Jako i tyhle bychom eventuálně mohli sejmout. Když se nám poštěstí je chytnou. Tyhle možná ten. Dej je! Dej někoho! 22 nezabiju. Počkej, pojď dál. Kamo, děláš si srandu? Zkusíme sejmout. Jakože není jich o tolik moc a navíc já jsem schopný si normálně tady regulérně vyvolat jako nemrtvé, že jo, takže posuneme naše dál. Tak mají tam dokonce nějaké lučišníky, což není úplně ideální pro mě. Tohle nevypadá vůbec dobře, boys. Jsem si měl nechat toho koně reálně. Tak,
Bolt. Do útoku, vyvoláme další, počkej, vyvolám tam. Ale toto není dobré. Toto není vůbec dobré. Pomoc! Wow! Ne! Just die! Najzlo. Pomoc, kostlivci! Oh, easy. Do útoku, mám ještě na jedny, nemám na jedny, bohužel. Do útoku, běžte do nich! Běžte na ně! Ha, to je cool. Ale, oh shit, mám trefil. Do nich! Ty vole. Ne! Ty vole. Au. Ne! Bojuj, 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 tam jsou dva ještě. Neumři! Au. Ty vole. Já nám manu! Uf. Uf. Oni střílí úplně retardováně, oni střílí prostě... Dělej to. Ty vole. Jo! Oho, můj bože, o můj bože. Nikolausi, toto byl fight na život a na smrt, fakt tady tohle. To bylo fakt těsné. Ty krávo, to nechápu, jak jsem zvládnul. Teďka se ale bude ještě strana dostat zpátky do města. Oh, ukaž to, oh. Hello there, pravý upír, ty krávo, nice. Já vezmu asi štít, protože já ho budu potřebovat, když se nastane právě tahle situace. A dívej se na to, to je taky lepší meč, ten si vezmu, jinak nějaké lepší boty. A nic moc, no. Ty vole, no tak to. Chlapci, absolutně nepobírám, jak jsem tohle zvlád, ale dobrý, jsem naštěstí hodně rychlý. Fúha. To bylo velmi zajímavé, tenhle fight. A jsem pyšný na nás, že jsme to zvládli. Paráda, všechno můžu teda tím pádem prodat, 9 kill, to není teda moc, čekal jsem víc. No nicméně, boys. Já si myslím, že by to pro dnešní epizodku stačilo. Nebudem úplně přehánět tu délku epizod teďkon na ten začátek. Ale zpátky se k tomu vrátíme a potom ty další epizody třeba budou i delší. Jo? Momentálně tak nějak testuju ještě, co moje nová sestava zvládne, co nezvládne a podobně. Myslím, že by měla zvládnout všechno. Uvidíme. Jsem si jistý, že tady tohle video, když jsem ho natočil, má nějakých 200 giga. Kvůli toho, že je to všechno ve FIFA 4, je to na maximální detaily a podobně, takže je třeba tam trošičku korigovat tu délku videí a myslím, že ta půl hodinka je tak nějak jako dostačující momentálně. Třeba těch epizod potom bude i více. Každopádně já vám děkuju moc za pozornost a my se uvidíme zase u další epizody.